Akcie humani poużywacie racjo. Akcje drajnej, tak macie tiež heal. Když jste pandy, tak máte pořád to stejný hovno, co máte předtím. To má člověk, ne? Dispel. Man for himself. No, ten crash si bez hodnoty. Ty máš PvPčku in... Ty kokos. Pacha ode mě. Tak já... To je čura. Píči ty vole, ale s tím Orbem je... Vesně, že to je zdečko nás. Tak už nič. Ešte bude rezne. Za minútu až. To my už budeme dvať sa to. Ohni. Dočaneš na TSDčko? Asi nie. V strede druhej miestnosti. Ohni.
Dal jsem ti krýdlo. Hele, modrá zvolní, nebo spíš zastaví. Zastavte to nějak. Jsou dost za náma. To mi bude vysovat jezdečka. Top damage, stop damage na modrý, úplný stop. Můžu se točit. Dobre, můžeme. No, to pěkně schytá. Ká stop damage. Obětavost to byl damage. Ale stop damage nie stop healing. Já si ho vezmu na chvíli, já ještě mám kus aury. Ber se na to. Ale mám málo, tak... Prav. Mi došla. Adi. To máš, berš to pivo, ber to. Já už mám. Burial ready. Co do linky. Vresnu mi jak... Aj, ne, ne, Goldy, Goldy. Trešet s Goldami. Sledujte si tie Goldy. To je zdaj kostia. A hneď ako dáte Gold, bežíte do Rainy. Matky slovo vstun. Druhé potky kulami. Stále sleduje Goldy. Musí tieto atky umrť. Idem od raidu. Nemám ale bublu na teba. Takže? Koliko ste? Nemáš? Tak ja si dám hank. Ja si dám hank. Merposa. Dobre, máš to, ne? Mám ho, mám ho. To mám 100% ja. Jo. Pod bossom. Goldy, sledujte si Goldy, AOEčko, všetky personal cooldowny, healthstone. Pacha, Goldy, Goldy. Nemám žalbu. Umri, nevadí. Kostík, healujeme dvaja, hej? Stun na atky a idete bossa. Už len bossa. Stun na atky a idete bossa. Dostanovaný. Nemyslíte vážne. Ale je to strašne zaříkne ten majd. Už len bossa, už len bossa, už len bossa. Čak toto, hej. Sa vám treba vyhražať posledným poolom. Tak, tak. Toto bol bonus roll za všetky drop. Kto mi dá klotovú šestú, bro? Preč som si narolil? Kto niečo nepotrebuje? Merek, si ty určite nepotrebuješ. Ja sa podívam. Tam ti zadní hrozne moc goldu. Nepadly někomu ty boty? No. A teď přijde rekl. No tak na ty se rebílejte se. Tady v podstatě už jenom extendujte. Nepotřebuji. Počkej, počkej. Chce fotku, ne? Tohle. Potřebuješ? Bude video. Budem ho rovno.